Vážení televizní diváci, vítám vás na naší besedě u kulatého stolu, která se bude zabývat tématem, o němž jste byli informováni v denním tisku. Důsledně a měli jste možnost také telefonovat na naše číslo. Naše beseda se bude zabývat naše beseda se bude zabývat čarodějnickým mládím, radostí, stáří, to sem nepatří. Naše beseda se bude zabývat čarodějkami. Vážení přátelé, vítám vás v přímé reportáži z Tibetu. Jsme 5432 metrů nadmořské výšky. Promiňte. Za chvíli vám představím našeho slavného docenta Zamrzlého. Důležitou otázkou pro naše diváky zejména bude otázka takzvaných podvodnic. Zkoumáte je taky v této nehostinné krajině? V této nehostinné krajině budete se divit, ale vyskytují se i zde. Čarodějky pracující pod vodou, abychom si všichni rozuměli dobře. Tak. Vyskytují se i zde, vyskytují i jiné podvodnice. Slyšel jsem úplně, že tady skutečně panuje nehostinné počasí, podmínky v skutku psí. Čistě čarodějnou akademii. Ano, doufám, že tak jako je Akademie Janáčkova, tak bude akademie nazvaná podle některého z našich předních okultistů. Konkrétně bych nazval Macíková. Ano, a doufám, že už brzy bude založena také obdoba pro slovenské země. Celou noc jsem letěla. Vážení diváci, omlouvám se, ale musíme zařadit pokračování našeho záznamu, který jsme pořídili na našem výletě v Tibetu v jedné malé hospůdce, kde jsme museli počkat, až nám rozmrzne technika. Tak mě napadá, když tady tak sedíme, vlastně je skoro po všem. Zdali má to úsilí, které jsme vynaložili hledání po různých kontinentech čarodějek, zda to úsilí má smysl. Nebylo by lepší, nebo neskrývají se vlastně tyto bytosti někde mezi námi, někde. Já myslím, že by bylo potřeba jenom se lépe dívat, rozhlížet se kolem sebe. Určitě je někdy potkáte.